Takže zdary. Za prvý ti, Péťo, hrozně moc děkuju. Jsi vážně hodná kamarádka. Mám tě za to moc rád. Grr, ty, počkej, ještě uvidím. Nejdřív jsem se ti na to chtěl vybodnout, no, ale pak jsem se teda hecnul, aspoň se jim bude dobře spát. No, předpokládám, že až to dopiju, tak se zmůžu možná tak na to, abych říhnul, takže rovnou nominuju Výmrska, Martina a Evičku. Tak si to dejte aspoň tak jako já. Na zdraví. Tak díky za pozornost. Zdarek.